bezpečnostní instrukce. Těchto instrukcí je také znázorně na bezpečnostní pozice PRACE, kterou je nutno zaujmout v případě nouzového přistání. Večer si prosím prohlédněte tyto bezpečnostní instrukce ještě představte. Děkujeme. In the seat pocket you will find the safety instruction card. There is also shown the brace position that must be adapted during an emergency landing. Please stow those safety cards carefully before departure. Thank you. Dámy a pánové, dovolme se vám ještě jednou připomenout, že používání osobních elektronických zařízení, jako například chytrých telefonů, tabletů a elektronických čteček knih je možné po celou dobu pobytu na palubě, pokud jsou již nyní přepnuta do letového režimu. Používání mobilních telefonů bez funkce letového režimu je přísně zakázáno po celou dobu pobytu na palubě. Před použitím jakéhokoliv jiného elektronického zařízení požádejte prosím palubní personál, zda-li jeho používání možné. Děkujeme vám za spolupráci. Ladies and gentlemen, we'd like to remind you that using a personal electronic devices such as smartphones, tablets and e-readers is allowed during the whole stay on board as long as these devices are in flight mode or airplane mode. These devices must be sent to flight or airplane mode right now. Mobile phones without these modes may not be used during the whole stay on board and must be completely switched off. Before using any other electronic equipment, please check the cabin crew. Thank you.